Novátorské duše. Na zemi se objevují bytosti nového typu. Přináší, sázejí a ukotvují semínka nového vědomí. Inspirují svým životem. Stahují ducha různé své části supervědomí do těla a kotví vše skrz sebe na planetě. Produchovňují hmotu. To, co žijeme, není žádný sen. Je to skutečné. Prožitky ve hmotě zapisujeme do databanky vesmíru. Tyto zkušenosti utváří vše další, co následuje. Žijeme své životy s radostí, hravostí, tvořivostí a vědomím, že tím utváříme vše navazující. Přinášíme semínka nového paradigma, která klíčí a rostou. Skrz nás se ukotvuje nové vědomí, aby ho mohli v budoucnu žít i ti, kteří se tomu nyní smějí či nechápou. Jsou limitováni mantinely, hranicemi, myšlenkami. Zastavováni a nepochopeni byli všichni novátoři. Pokud byste lidem v dobách, kdy jezdili na koni či chodili pěšky, řekli, že jednou budou létat letadlem, řídit auta, tak by si o vás mysleli, že jste blázni. A ono to tady nyní je. Nesete pochodeň světla, která svítí na nové možnosti. Sázíte neobvyklá semínka, květiny, plody života. Rostou, kvetou, voní. Lidé jednou tu vůni ucítí, plody ochutnají. Sázej a nenechej se zastavit. Nech odtéct ze svých těl, ze svého torzního pole, z čaker, aury, ve všech časech, prostorech, dimenzích, realitách, v bezčasovosti, vše, co si nyní přeješ pustit. Spoutanost, manipulace, staré programy, stará paradigma. Tvé božské právo je být svobodnou bytostí. Propusť vše ze starého vědomí a plně se otevři novému, nové zemi. Odpočívej. Buď v klidu. Udělej si místo pro to, co přichází. Již nežijeme v jeskyni. Vycházíme z ní ven, kde je otevřený prostor. A svobodně si vybíráme z nekonečného množství možností. Rozhlédni se. A vykroč. Hlas propůjčila a hudbu složila Mia, text napsala Antelie, obraz namalovala Antea.